To téma, jak poznám, že mi chybí mikroživiny, je totiž strašně důležité pro každodenní rozhodování, pro každodenní naciťování se na sebe, protože spoustu věcí totiž můžete udělat i tak, že se vlastně na sebe nacítíte. Takže ten nedostatek těch stavebních látek, protože ty mikroživiny jsou v podstatě látky, které jsou základem pro to, aby tělo vyrábělo energii, a aby jsme se cítili radostný, zdravý, lehký, no prostě živoucí, aby ten život byl naživo. A pokud cítím chronickou únavu, pokud jsem často nemocná, nachlazená, mám horší kůži, kvalitu vlasů, nechtů, jsem podrážděná, jsem v depresích, v úzkostech, prostě mě život nebaví. A ještě můžu mít taky problémy s pamětí, s koncentrací. Tak to všechno v podstatě říká, že mám něčeho nedostatek, nebo respektive, že mám nedostatek těch stavebních látek pro to tělo, těch stavebních kamenů. Můžu mít i přebytek, ale přebytek to potom bude v, v podobě těch toxických látek. Takže na jedné straně je nedostatek těch dobrých věcí a na druhé straně je přebytek těch věcí, které nás právě dělají těžké, podrážděné, unavené a podobně. Určitě znáte jednotlivé vlastně symptomy u toho, když chybí jednotlivé vitamíny, minerály, stopové prvky. Tak já bych tady jenom vypíchla, že v podstatě ta únava a oslabená imunita funguje, když si toho všimnete, tak funguje v podstatě u čehokoliv, co je ta mikroživina, tak se právě může projevit ten nedostatek únavou a oslabenou imunitou. Takže u vitamínu D, kromě únavy, pak pocítíte bolest svalů, slabé kosti, častější nemoci, zase to je ta imunita, deprese. A každý ten vitamin, jednotlivá ta mikroživina má právě i nedostatek nějaké symptomy. Takže když se pak podíváme na nedostatek minerálů, tak u železa to bude taková bledost, tam to možná budete vidět na první pohled, i potom um, dušnost, lámavé nehty, pocit hladu. A spousta těch symptomů je právě podobných u všech těch mikroživin. Takže vy, když ucítíte něco takového, tak vlastně ale přesně nevíte, co vám chybí. Můžete se jen domnívat, můžete si zase jít a přemýšlet nad tím, jak se stravuju, jestli mi tam nechybí vlastně potraviny, které obsahují nějakou tu mikroživinu. Ale na to zase už musíte znát nebo jít a hledat. Takže nejste nutriční terapeuti, abyste to hned věděli z paměti, takže budete muset dohledávat, pozorovat se a zkoušet. Vlastně je to hodně o tom naciťování se na sebe a zkoušení a ladění stravy. Takže tady je ještě, jak se projevuje nedostatek u stopových prvků, takže zase únava, slabost, ztráta pigmentace třeba u mědi nebo u jodu, ospalost, tam je hodně to spojené také se štítnou žlázou, takže může si i lékař všimnout, že máte třeba oteklou štítnou žlázu, že ji máte zvětšenou. Nebo u chromu můžete mít zvýšenou chuť na sladké, když vám chybí. Chrom mimochodem je důležitý pro diabetiky, takže některé produkty, které jsou určené pro diabetiky, právě ten chrom obsahují. A je to celá velká věda. Opravdu se o tom dá mluvit dlouhé dny, o jednotlivých těch látkách a těch souvislostech a jak navzájem na sebe působí, ale to není jako dnešním mým smyslem. Mám to vysvětlovat. Jenom bych chtěla vlastně vás navést na to, že kdykoliv pocítíte nějaký nekomfort, tak to může být právě protože vám něco chybí v té stravě anebo v doplňku stravy, pokud je deficit veliký, už jste dospěli vlastně do nějakého chronického deficitu, tak už to tou stravou těžko doháníte.
To už je lékař, třeba když vám naměří v krvi, jak se za chviličku budeme bavit, nedostatečný mm, obsah Dčka, no tak i sám lékař vám doporučí vlastně suplementovat třeba Vigantol, ten je nejčastější. No a my si můžeme tady uvědomit, pro mě je to úplně jasný a zřetelný, že veškeré civilizační choroby, kterými lidé trpí, a je jich plno druhů a vlastně celá věda lékařská se zabývá jenom těmito chorobami už poslední dobou, tak jsou to choroby z nedostatku. Máme hlavně nedostatku pohybu, nekvalitní stravy, nedostatečného příjmu vitamínů a minerálů, stopových prvků, těch mikroživin. A někdy jsou to i makroživiny nebo další věci. Takže mm, o těch symptomech jsem mluvila před chviličkou. A dokonce ten nedostatek může ústit i do smrti. Dříve to bylo běžné, že lidé umírali na takzvané kurdě, na nemoc kurdě a byl to pouhý nedostatek vitamínu C. Nebo pelagra. Lidé umírali na pelagru a to je zase nedostatek vitamínu B3, což dneska ještě v nějakém rozvojovém světě, ve státech třetího světa, kde se živí lidé jenom kukuřicí třeba, tak může docházet právě ještě dnes k takovému nedostatku té stravy, když je jednotvárná vlastně dlouhodobě. No, jak zjistit konkrétní nedostatek, tak jak jsem před chviličkou říkala, můžete si pozorovat své stravovací návyky, můžete se zamyslet nad tím, co jíte, co vás zatěžuje, co vám nedělá dobře na trávení, jak často. A potom je dobrý sledovat pitný režim, jak pijete, jestli pijete kvalitní vodu, jestli pijete sladké nápoje, příliš kávy, příliš černého čaje a tak. To všichni v podstatě tyhle ty věci víme. Už méně se zaměřujeme na to, že bychom měli sledovat spánek a pořád ho balancovat tak, aby byl kvalitní, a vylučování a trávení. Takže um, vylučování a trávení, aby byla pravidelná stolice, nesmí být zácpa, nesmí být průjmy, není to dlouhodobě potom dobré a to tělo začne strádat s těmito symptomy. No a trávení, tam je dobré jíst vlastně potraviny, které jsou živé, které dodají do těla zároveň i enzymy na to trávení, takže různé fermentované věci. Vrátit se k tomu, co ty naše babičky dělaly. No a to, o čem hlavně dneska budu mluvit, jsou laboratorní testy z krve, z moči, ze slin a případně pro některé alternativně zaměřenější, tak hemosken, což je zkoumání živé kapky krve pod mikroskopem, což není metoda lege artis potom. Jak vnímá ty rozbory medicína naše, západní? To znamená, že vy jdete k lékaři, on vám udělá nějaké testy, jejichž výsledky za chviličku uvidíte a kouká na ně a řekne, jo, dneska to máte dobrý, tak přijďte zase za půl roku nebo za rok nebo někdy. No a příště vy přijdete a on vám buď řekne zase, že to je dobrý, že můžete jít domů a přijďte zase příště, anebo vám řekne, no tak tady už je to špatně a teďka už jste v podstatě na léky, máte zvýšený cholesterol, tak vám doporučuji statiny, tady máte zvýšený tlak, to už je nebezpečný, takže léky na tlak, na cukrovku a tak dál. Nepadá tam nic o životním stylu, na to prostě není čas a je to jenom v podstatě o těch lécích, protože na nic jiného není čas a není tam ani prostor na to kombinovat nějak celostní medicínu s tou klasickou v těch běžných ordinacích. Jenže když se pak podíváte na elitní medicínu v tom západním světě, tak pokud se to týká prezidenta, pokud se to týká
nějaká choroba nějakého politika nebo potom nějakého sportovce výkonného, olympionika a podobně, tak tam už to funguje jinak. Tam se dívají na ty výsledky tak, aby to předešli tomu, aby ten člověk se dostal vlastně do té situace, kdy bude muset užívat pravidelně doživotně léky. Takže tam ti elitní lékaři znají, jak zacházet s těmi krevními rozbory, ale naše běžná preventivní, praktická medicína, když jdete k praktickému lékaři, tam to prostě takhle příliš nefunguje. Je to hodně na vás, je to hodně na tom, jak se budete zajímat o to, jak tu krev ladit. Protože krev je vlastně orgán důležitý a proudí v ní. Já tady mám potom takový základní informace o krvi ještě za chviličku, takže je jasné a plně každému to asi dochází, že pokud chybí v krvi důležitý látky, který distribuuje potom těle, no tak nemáte sílu pro ten život. Naopak, když ta krev je vyladěná, má dostatek všeho, co potřebuje to tělo pro tu stavbu, pro tu výrobu, no tak funguje dobře. Já bych vám doporučila tady vlastně se zaměřit na to samostudium buď papírově, v papírové podobě. Takže já jsem svého času studovala knihu od německého lékaře Ulricha Strunce, ale to už je strašně stará publikace, už není na trhu, už ji najdete pouze a jenom v knihovnách. Ale je geniální, protože tam je spoustu návodů na to, jak mají ty krevní testy vypadat, ty výsledky, a jak je ladit. Takže moc hezké povídání i, protože tam vkládá vlastně příběhy ze své praxe. Je to velice čtivá kniha. Takže pro každého, kdo si chce ladit tu krev, tak tohle je ideální možnost. A já jsem vyhledávala nějakou náhradu této knihy, ale neměla jsem ji v ruce. Jmenuje se Jde o vaši krev, ta na trhu ještě je. A myslím si, že může popisovat hodně podobné věci, jako právě popisuje ten pan doktor Strunz. Takže tato na trhu je, neměla jsem ji v ruce, jenom si to prosím na to podívejte dopředu, nekupujte hned, skočte si ji někam prohlédnout nebo najděte webové stránky, kde třeba je vyfocený nějaký obsah a můžete si něco kousek přečíst. Další věc, kterou můžete studovat online, je videokurs Tajemství rozboru krve. To je videokurs, ke kterému já jsem dělala titulky. Je v anglickém jazyce. Vede ho berlínská celostní lékařka Barbara Miller. Já jsem s ní svého času spolupracovala velice intenzivně. I jsem s ní tady dělala kurzy na právě to čtení rozborů z krve. Ale ten videokurs je v podstatě pro lajky, pro vás, kteří jen si chcete ladit svoji krev. A tenhle videokurs je tedy online, můžete si ho zakoupit. Tady, když se podíváte tady na tu adresu, kterou já tady mám, bit.ly tajemství rozboru krve. Já to když tak skopíruju ještě, bo tady to napíšu do chatu, abyste se to mohli skopírovat všichni. Bit.ly zavináč, teda Bit.ly lomítko, jo, lomítko, um, tak, Bit.ly lomítko, tajemství rozboru krve. Tak, teď jsem to poslala všem do chatu, že kdo je na telefonu, to možná bude mít trošku složitější, ale nebojte se, můžete mě kontaktovat, pošlu vám ten odkaz i na žádost potom později, takže nemusíte teďka se rozptylovat, ale co je na tomhle kurzu krásné je, že má několik kapitol, je vlastně asi 12, 11 kapitol. Každá ta kapitola se věnuje určitému tématu, jako krevní obraz a železo, štítná žláza, pohlavní hormony. A paní doktorka velice dobře vysvětluje, jak ten orgán funguje, jaké krevní testy
o něm mají vypovídací hodnotu a jak ty krevní testy mají ideálně vypadat a případně jak docílit toho, aby ideálně vypadaly. Takže každá ta kapitola má kolem 20, 30, 40 minut, záleží na tom, téma, jak je to téma jako náročné. No a tam si můžete postupně právě studovat. Ty jednotlivé kapitoly jsou vám potom hm, zprostředkovávány nebo zpřístupňovány postupně, takže máte asi týden na to vlastně si nastudovat jednu kapitolu, pak vám přijde za týden další a další, až vám přijde celý kurz. Je tam k tomu takový jednoduchý PDF, taková PDF učebnice, ke každý té kapitole je jedna A4 schrnující vlastně, co bylo důležité v té kapitole. No, takže to je studijní materiál, protože dneska se toho zase tolik nenaučíte, spíš dostanete inspiraci, kde hledat a koho případně kontaktovat potom. Já jsem se číst krevní rozbory podle celostní medicíny, ještě více faktorů, než je v tom samotném kurzu, který jsem vám před chvilkou ukazovala. Jsem se od paní doktorky učila několik let. Vlastně několik let už, protože to bylo v roce 2018, tak několik let už vlastně praktikuji pro lidi, kteří mě kontaktují, tak ty komplexní krevní rozbory s nimi čtu, když mi to odsouhlasí, že chtějí, abych tam nahlížela do té krve jejich. No a druhou metodu, kterou dělám, to je hemoskenování a to není diagnostická metoda, je to metoda, která může inspirovat taky k tomu, co změnit ve svém životním stylu. Takže nediagnostikuje choroby, ale ukazuje například, jak ta krev má vypadat. Jenom si teďka ještě řekneme něco o té krvi, protože krev se skládá ze 3 hlavních takových složek, to je krevní plazma, bílé krvinky, červené krvinky s destičkama. A ty mají nějaký poměr, tady vidíte, že krevní plazma to je nejvíc, 55% z té krve, bílé krvinky jsou 1% a ten zbytek je vlastně červené krvinky s destičkama. A to je to, co vy vlastně jako základ dostanete potom z té laboratoře. Krevní obraz a z toho krevního obrazu jde vyčíst za chviličku, ukážu co všechno. Jak se potom liší ten konvenční rozbor krve s tou kapkou krve? Tak tu krev, kterou vám vlastně berou v té laboratoři, často se pracuje už se suchou kapkou krve, nebo se různě ty vzorky přibarvují a dávají se do analytických přístrojů, kdežto tady u toho hemoskenu se vezme jedna kapička kapilární krve pomocí diabetického pera a dá se na mikroskopický sklíčka, pod mikroskop a pak se zvětšuje vlastně obrovský ten vzorek. A já vám ukážu, co tam můžeme vidět právě v té plazmě a na těch červených krvinkách. Toto je normální zdravá krev, takže ty kolečka, ty sluníčka jsou takový červený krvinky, krásný tvár mají, jsou pravidelné, není narušená ta membrána té červené krvinky. To okolo je plazma, no a takový ten bílý flek tady já ho mám nalevo, vy byste ho taky mohli mít nalevo, nevím teďka, jak to tam je u vás, ale je tam takový bílý flek v té plazmě, tak to je bílá krvinka, která pracovala, která vlastně čistí plazmu od těch živých mikrobů, které tam nechcete mít, nebo od různých toxinů a tak. Takže toto je zdravá krev, ty červené krvinky plave každá zvlášť za sebe a takhle to chcete mít. Takhle nedochází k tromboembolickým stavům, to znamená, že se vám ty krvinky netlačí ve zhluku do kapilár, v tom krevním řečišti nesou hodně živin, nesou kyslík a tak dále. Jak to pak vypadá takhle? A to jsou obrázky, které já jsem si udělala sama, protože ten mikroskop doma mám. Vlastně ho používám pro rodinu, používám to pro to, abych věděla, na co se zaměřit. Třeba tady vím, že
Člověk musí víc pít vodu, která má oxidačně redukční potenciál, to znamená je nabitá zápornýma jontama, což není úplně voda z plastu ani voda z kohoutku přímo, musí to být dobře upravená voda, což s tím už vám taky můžu poradit. No a tady právě je riziko nějakého náhlého srdečního selhání nebo mozkové příhody. Může zase docházet k tomu, že ty krvinky, jak se slepují, tak i víme, že v té plazmě prostě plavou toxiny, které mají takovou přitažlivou sílu vlastně a těm krvinkám to nesvědčí, takže se přitahují každý, ta krvinka by měla být rozlepená hezky. Jo, pak srdce potřebuje víc práce, víc zamakat, aby vůbec tyhle ty zhluky protlačilo těma cévama, nebo respektive kapilárama, které jsou nejmenší cévy, nebo nejmenší cévičky v našem organismu. Tou kapilárou projde vlastně jenom jedna červená krvinka. Pak tady vidíme ještě ten další snímek, kde vidím zhluky těch červených krvinek, jsou takhle slepený, penízkují, jsou nalepený na sebe a to bílé je plazma, ale jsou v ní takové čáry. Tak to jsou fibrinový vlákna a tam já vím, že člověk má zatížený játra, že má střeva zanešené, takže ty játra nestíhají čistit. Může docházet k nějakým degenerativním onemocněním, Parkinson, Alzheimer, může docházet k různým zánětům v těle. Pravděpodobně ten člověk jí příliš živočišných bílkovin, no a přetěžuje organismus. Takže tam pak děláme zase u každého toho snímku, který já udělám, tak děláme vlastně takový popovídání po tom, co se dá dělat pro to, aby se ten stav napravil. No a to byl tedy hemosken, je tam vidět mnohem více věcí, je tam vidět stav imunitního systému, stav těch červených krvinek, takže já vidím, jaké poškození třeba na těch membránách jsou, vidím, jestli člověk má dostatek omega-3 mastných kyselin a tak dále a tak dále. Vidím tam i nějaký parazitární zatížení. No a pak jsou krevní rozbory, které si můžete nechat udělat klasicky v laboratoři, takže máte velkou řadu faktorů, který si můžete nechat změřit. Já jsem tady jich pár vyjmenovala s tím, že vlastně Vitality, HCI Vitality začínaly s panem doktorem Erbenem, kdy jsme pro pana doktora Erbena dělali za prvý školení homocysteinů v regionech a pak jsme mu chystali vlastně produkt, který se jmenuje Homocysteine Vitality, který vy všichni dobře znáte, takže je na trhu opravdu asi 9 let už a pomocí faktoru homocystein, který se dá měřit v krvi, tak jsme vlastně mohli pomáhat lidem ten homocystein snižovat, protože pan doktor Erben dal takový know-how, který říká, kolik B6, B12 a kyseliny listové je potřeba užívat na určité hladiny homocysteinu v krvi. Tak tohle povídání o homocysteinu a jak na něj vlastně máte k dispozici jako členové HCI Vitality klubu, když se přihlásíte do svého členského účtu a tam nakupujete vlastně, máte tam e-shop, tak tam máte zároveň i záložky, kde vidíte webináře, kde vidíte školení, tak v rámci toho školení a těch webinářů a různých článků jsou právě návody, jak pracovat s tím, abyste ten homocystein, tu hladinu homocysteinu mohli snížit a udrželi ji na bezpečné hladině. Tak a tady už se dostávám k tomu, co vy všechno můžete vyčíst z krve, když jdete na praktickou prohlídku. V podstatě toto, co je na tom snímku, jsou výsledky, které můžete dostat od svého praktického lékaře, když do té laboratoře jdete na tu praktickou prohlídku. Takže když vezmeme jednu položku po druhé, tak nejdříve vezmeme řádek
kde je název, hodnota, jednotka, referenční rozmezí, komentář, hodnocení. Tak ten název to je právě ten faktor, který vám změřili, hodnota to je to, co vám naměřili a v jakých jednotkách. A pak tam máte referenční rozmezí, které říká, jestli jste v normě nebo ne, podle té západní medicíny. Ale podle celostní medicíny je důležitý si nevšímat jenom toho, že to máte v pořádku, protože to je v referenčním rozmezí. Ale důležitý je všímat si toho, kde v rámci toho referenčního rozmezí se to nachází. Proto když se podíváme na kyselinu močovou, která má hodnotu 247 mikromolů na litr tady, no tak si můžu spočítat, že to není třeba úplně v polovině, ale spíše v té v tom horním rozmezí. No, když si vezmu polovinu z 339, no, tak se dostanu na číslo 170 zhruba a já jsem daleko nad tou polovinou. Takže se blížím vlastně k tomu hornímu referenčnímu rozmezí a tam nechcete být. Ale vám lékař v tuhle chvíli řekne, všechno máte v pořádku. A já jako člověk, který chce vlastně dělat preventivní kroky, tak bych už řekla, aha, tak tady já už budu s tou kyselinou močovou něco dělat, protože už se mi to blíží nahoru a já nechci dojít do těch 339 a výš, protože tam už ten stav se mi vlastně později, jde to prostě hůř potom vylepšit. Takže čím dříve preventivně začnete pracovat na tom, že kyselinu močovou snížíte, tím lépe, snadněji a radostněji a levněji i vám to půjde. Pak máme tady cystatin C. Tak, tady, tady prosím berte, jo, vy nemůžete možná otevřít ten odkaz, tak já bych, prosím, nevkládejte mi tam jiné linky. Když tak se mě ptejte. Tohle to nechceme. Já vám tam chci dát svůj link, přes který se k tomu dostanete. Tak, tady by to mělo fungovat, jo? Tak, děkuju. A, a. Tak, a teď jdeme dál. A takhle položku po položce já si procházím a vy se samozřejmě musíte naučit, co to znamená Na natrium, co to znamená cystatin C, co znamená ferritin. Všechny tyhle ty věci se dají vlastně nastudovat v rámci toho kurzu, který jsem vám před chviličkou odkázala. A nebo si to vyhledáte i na internetu. Ale dávám to víc práce a můžete se dostat taky k informacím, které nejsou úplně správné. Takže buď si necháte, když byste se to chtěli naučit, tak nejlépe přes ten online kurz tedy. Když byste to chtěli jenom jako konzultaci ke svým výsledkům z krve, tak vás to můžu naučit vlastně s vašimi vlastními výsledky, s tím, že vám můžu říct, ano, cystatin C, to je faktor, který vypovídá o ledvinách, takže cystatin C vylučují ledviny a vy vidíte, že tady je 0,56 až 0,95. Takže si zase řeknu, dobře, nechtěla bych být na těch 0,80, 0,95. Ledviny, jak podpořit ledviny? Pokud je to o ledvinách, jsou zatížené, chtěla bych, abych měla 0,6 ten cystatin C. Tady níž je to lepší. Protože některé látky totiž jsou dobré je mít vysoko, to znamená, že veškeré živiny chcete mít naplněné sklady v tom těle, takže ty živiny, jako je vitamin D, vitamin B, kyselina B12, B9, jód, zinek, magnézium, vápník, všechno chcete mít jakoby spíš v tom horním rozmezí. A ty
věci, které o těle vypovídají, jakože v tom těle se nemají tvořit, jako je homocystein, nebo právě hodně jaterních enzymů, protože pak jsou přetížený játra, tak ty zase chcete mít níž. Takže tady u těch faktorů vlastně musíte vědět, co má být výš a co má být níž. Mm, tak je to trošku věda, ale nebojte se toho, protože čím více do toho budete nahlížet a nebudete se bát, tím více vám to bude dávat smysl a budete se v tom, umíte se v tom vyznat sami potom. Tak, cystatin C tedy vypovídá o ledvinách a to je látka, kterou vylučují ledviny a pak tam je GF z cystatinu, to je filtrace ledvin, vlastně kolik přefiltrují krve za sekundu, tak tady je to 1,69 ml za sekundu, vidíte, že skoro 2 ml za sekundu. No a já si to umím převést na minuty, že já bych chtěla vědět, kolik mililitrů za minutu, takže si udělám 1,69 krát 60 a vyjde mi 101,4 desetiny mililitru za sekundu. Takže dejme tomu, že to zaokrouhlím na 100 ml za sekundu, přefiltrují moje ledviny a já vím, že ta hodnota je dobrá, když jako, že ty ledviny jsou úplně v perfektním stavu, když přefiltrují 120 ml. Takže tady to není špatný úplně, protože někteří, jak to umím porovnat, tak mají třeba jenom 80 ml za minutu, někteří 70, 60, ale to pak už ty ledviny opravdu velice strádají a jsou zcvrklí a potřebují ošetřit. No a pak víme, jak je ošetřit. Na ledviny je dobrý pitný režim, zase čistá voda, eterický olej jalovec, brusinková šťáva, kopřivy, různé bylinky, no a nezatěžovat je toxinama. Takže jak jsem tam měla takový obrázek, kde byla ta křižovatka, na té křižovatce bylo jídlo, takže si vybíráte a tím to jídlo, živou stravu, výživnou stravu, rozmanitou stravu, tak potom ty ledviny nebudou tolik strádat třeba. A ulevíte jim a ten cystatin C se sníží, ta krev velice rychle a vůbec celkově to tělo velice rychle reaguje na to, co přichází z okolí, co přichází z vaší vlastně psychiky, co přichází skrze jídlo. Na to všechno velice rychle to tělo reaguje. Některé ty faktory, jako je třeba LDL cholesterol, ten jakože zlý cholesterol, špatný cholesterol, ale přitom on je hodnej v tu chvíli, protože vám říká, že něco děláte špatně. Takže není radno ho potlačovat, ale spíš mu poděkovat a říct díky LDL, vím, že teďka dělám něco blbě a většinou je to právě v konzumaci zase ve spojitosti s tuky. No, ale to vám říká v podstatě i ten lékař, tak nějak, ale ne příliš důrazně. No, takže kdy ten cholesterol třeba pak trvá, některé ty věci trvá déle napravit, půl roku, někdy i rok, když je to chronická věc, ale vždycky ten organismus jde stabilizovat a jde vlastně i obnovit, když se zadaří a je to zavčasu. No, pak tu máme železo, ferritin. Ferritin je třeba zase faktor, který říká o zásobách železa v játrech. To je taková zásobárna. A tam je to ideál na 90 mikrogramů na litr. Vidíte, tak tady je to úplně na ideálu. Může to jít až na nějakých 250. Tady to referenční rozmezí je třeba posunuté oproti té celostní medicíně, to někdy nevychází, ta referenční mez, někdy je tam lepší mít více těch zásob. No, ale to už je opravdu na jednotlivý ten kurz, na jednotlivé ty faktory a případně na konzultace teda ke konkrétním vašim výsledkům. Pak tady je ALT, AST, GGT. Tak já vím, že toto jsou jaterní enzymy a vypovídá to o stavu jater. Tady jsou játra v pořádku, v podstatě ty enzymy by měly být pod 0,3.
takže tam to maličko vybočuje u toho AST, ale to je úplně minimum. No, takže takhle si k tomu přistupovat. Když se podíváme na další obrázek, tak tam už vidíte dvě červené řádky, dva červené řádky. Jeden je s homocystejným faktorem, tak ten je zvýšený. Bývá to takhle často u lidí, kteří pravidelně neužívají ty B-komplex. Takže tady homocystein je nad tu referenční mez, proto je laboratoří označen červeně. A já vím, že za nějakých 6, 7, 8 týdnů suplementace bude rozhodně, dejme tomu, na nějakých 9 mikromolech na litr. Pak tam je kyselina listová. Podívejte se, tady není červená. Pod tím homocysteinem je kyselina listová. Není červená. Ale já už zvedám prst a říkám, 18 není daleko od desítky a desítka už je deficit. Když máte deficit kyseliny listové, neprobíhá dobře dělení buněk, nerodí se zdravé buňky, tělo strádá, takže je potřeba dostat se na těch 70. Klidně na těch 60, 70. V podstatě to referenční rozmezí je určeno nějakým systémem západní medicíny, který zkoumal v podstatě už nezdravé lidi, takže je to nějak zprůměrované. A vy chcete být v perfektním stavu, takže můžete 70 a maličko víc. Na těch 70 úplně ideál. A vitamin D na druhou stranu, podívejte se, ten už je hodně, hodně pod míru. A tam trvá třeba půl roku, než nastoupáte na to, na co chcete. Tady ta laboratoř má referenční rozmezí na horní mezi na 125 nanomolech na litr, ale celostní medicína ví, že to má být ideálně mezi 180-200 nanomolů na litr a dokonce jsou laboratoře, které mají referenční rozmezí na té horní hranici na 250. Takže tady je to o tom, co si budete pamatovat, co se naučíte, co si seženete, co se dozvíte třeba postupně i z našich webinářů, protože se budu soustředit na jednotlivé ty mikroživiny v jednotlivých vlastně webinářích. Konec konců se můžete podívat i na starší webináře, které jsou na našem YouTube kanále, který se jmenuje HCI Vitality. Vitality je YouTube kanál a tam je spousta videí, které právě popisují už jednotlivé mikroživiny. Vitamin D, tam mám hodinový webinář, který krásně popisuje, jak doplnit vitamin D, když je v takovémhle deficitu. Pak tam mám o jodu, mám tam o minerálech, mám tam o omega-3. Takže některá ta videa jsou už dost stará, takže některé produkty už třeba nemají takové složení, jaké tam popisuju, protože tam vždycky dávám k tomu ještě vlastně příklad produktu, kterým si můžete pomoct od toho deficitu, tak jsou to Vitality produkty. Ty Vitality produkty jsou tvořené takovým způsobem, aby vlastně naplňovaly možnosti pro lidi, aby právě ty deficity neměli. Takže to jsou všechno produkty pro denní spotřebu, protože se zjistilo, že tyhle ty mikroživiny v podstatě chybí ve stravování průměrného Evropana. Proto potom, když nesuplementujete, tak můžete mít těch červených řádků mnohem víc, než jsou tady dva. No a je potřeba dodržovat tady nějaký postup, jak ty produkty rozumně užívat, abyste se nezahltili, abyste se neodradili, že to nefunguje, tak je právě dobré dívat se na to, kde mám deficit a první nasytit ten deficit, pak už dělat jenom takové udržovací kúry a vlastně se hodně soustředit na to, co do sebe dostanu pomocí stravy a toho pitného režimu a toho životního stylu a
dolaďovat to vlastně těmi produkty pro denní spotřebu. Um, máme tam všechno, co v podstatě všechno to pokryje tu denní potřebu na cokoliv. Pro cukrovkáře, pro vysoký tlak, pro klouby, pro ženy, pro muže, na doplnění energie. Opravdu krásně vytvořené portfolium, pečlivě vybrané produkty, takže nemusíte se bát, že v těch produktech vlastně potom jsou nějaké syntetické látky nebo něco, co by jsme nějak, jak to říct, ošulili. Tak. A protože ty produkty užíváme i sami. Takže nechceme, aby to bylo nekvalitní, naopak se snažíme, aby to bylo co nejlepší, abychom měli radost i z té práce, kterou pak děláme s vámi, jako s lidmi, kteří se zajímají o životní styl, o své tělo a kteří se nás ptají, protože hodně přichází spousta dotazů na různá témata. Takže už to děláme 10 nebo 9 let dohromady s kolegy, jsme 3 v týmu. Jsem já jako někdo, kdo dává takové tipy, jak by mohly ty produkty vypadat, pak to vezme výrobce, pan Radek Michalík z Vetiza, ten řekne, jo, takhle by to mohlo být, nebo já bych navrhl, tohle by bylo lepší a pak se tam jako dolaďujeme, s odborníky se radíme, jak by to teda bylo úplně nejlepší. No a pak tam je pan Karafiát, který to k vám dodává přes HCI Vitality Shop. Takže tady, když se podívám, tak vidím vlastně na začátku celkovou bílkovinu. Ta by měla být 75 ideálně a výš, protože celková bílkovina je vlastně taková svalová hmota, tak jak se vám skládají z aminokyselin proteiny. Takže když je nízká, tak vám zřejmě chybí nějaké aminokyseliny, tak je potřeba dodat do těla třeba čerstvé klíčky, protože ty jsou plné různých aminokyselin. A takhle vidím souvislosti. Takže kdyby tady byla nízká celková bílkovina, tak bych doporučila zaměřit se na příjem aminokyselin. Pak tady máme cholesterol, LDL cholesterol je tady dobrý, kdyby byl rozhozený, kdyby byl zvýšený ten LDL a nízoučko ten HDL, tak bych doporučila omega-3 a lecitin a ladili bychom zase stravu, takže na všechno je možné něco vymyslet, tak aby se ta krev vyladila. Jo, tady pak máme glikovaný hemoglobin, třeba to je ten předposlední řádek. A tam já na tomhle čísle vidím, jak se kdo stravuje za posledních 6 týdnů, co se týká sacharidů. Takže u cukrovkářů je vidět, jestli tu dietu mají správnou, jestli neporušují to, co si slíbili třeba v diabetologické poradně, že nebudou jíst dortíky, že nebudou sladit kafe, že nebudou pít slazené nápoje, tak tam to je vidět, tam je takový, jak to říct, za 6 týdnů prostě průřez tou stravou, co se týká sacharidů. Když to ranní glukóza, ta vám tam udělá jenom takové číslíčko, co se děje ráno. To je taková momentální rozpoložení toho organismu, takže cukrovkáři vědí, že když jejich diabetolog, jejich lékař na tu cukrovku měří jenom glukózu ranní, no tak hřeší a pak den předtím si dají dietku a glukóza ráno je v pohodě. Takže správný diabetolog jede i glikovaný hemoglobin, změří vám glikovaný hemoglobin a ví přesně, jak jste se k sobě chovali celých 6 týdnů. No, C peptid patří právě k těm diabetickým faktorům. Pak tady máme krevní obraz, tam je vidět hodně, tam je vidět, jestli máte chronické záněty, to je na leukocytech, pokud jsou zvýšené v těch bílých krvinkách, pak tam jsou erytrocyty, to jsou červené krvinky, tam je zase vidět, jak se vám daří krvetvorba, pokud těch erytrocytů máte dostatek, tak ta krvetvorba probíhá. Pak ještě je vidět, jak jsou veliké
to je MCV, střední objem erytrocytů, to je asi pátá položka tady na té řádce. MCV, střední objem erytrocytů, tedy nějaká průměrná velikost červených krvinek, a ta je tady 96,4 femtolitrů. Tak tady bych řekla, že chybí vitamin B12, protože ty krvinky mají velikost větší, než má být. Ideál je kolem 92 femtolitrů. A pokud jsou ty červené krvinky takhle zvětšené, tak jsou nafouknuté a chybí jim B12. Což se pak dá měřit ještě na jiném faktoru, tam si to můžeme ověřit. Měří se takzvaný holotranskobalamin neboli aktivní B12 a tam vidím, kolik té B12 opravdu chybí a kolik je potřeba tedy doplnit. Pak tam vidím červené barvivo, hemoglobin krevní, tak ten, když vidíte, že referenční rozmezí je 120, horní mez je 160, dolní 120, tady mám 132, což bych si řekla, že bych mohla trošku něco pro tu krvetvorbu udělat. Takže zase pátrám, kde v té stravě jsem na té křižovatce a zase každý den si pátrám, co bych mohla udělat pro to, abych podpořila hemoglobin, tvorbu hemoglobinu. Pak tam je hematokrit a to já vím, že říká, jak mám tu krev hustou, jestli dostatečně piju, tak to 0,39 je v podstatě ideál. Když je to 0,43 a výš, tak to už je to, že jsem se ráno, když jsem šla na ten krevní rozbor, nenapila, ta krev je hodně hustá, sotva tekla asi. Pak tam máme sedimentaci, to je faktor zánětu. A tam vidím, jak ta krev je vlastně, jak jste viděli ty zhluky těch červených krvinek na začátku v té živé kapce krve, tak tyhle zhluky vlastně padají. Ta sedimentace je vlastně, že se nechá ta krev stát ve zkumavce a odděluje se sérum od červených krvinek. A tam se měří, jak rychle jdou ty červené krvinky se usadí. No a když se usadí příliš rychle, tak jsou těžké a vlastně je to známka toho, že jsou zhluklé, že potřebují rozlepit, že ta krev potřebuje podpořit. No pak tu máme pohlavní hormony, a ty souvisí hodně s tím, jak se člověk stresuje, takže já když vidím, že ty pohlavní hormony jsou vychýlené, že tam člověk strádá taky, tak se hodně vlastně ptám na to, jak člověk zachází se stresem, protože pokud se tvoří hormony stresu a chronicky, tak se vlastně veškerá reprodukce zastaví a, a tělo je připravené jenom buď utíct nebo bojovat a pokud je to takhle dlouhodobě, tak vlastně dochází k neplodnosti, dochází k narušení štítné žlázy, dochází i ke vzniku diabetu v tom horším případě, kdy už opravdu je to dlouhodobý ten stres a člověk si s ním neumí poradit. No pak tam vidím hormony štítné žlázy, TSH, FT4, FT3 a protilátky. Ty většinou neměří lékaři, tam veškeré ty položky, které tady i vidíte, tak často v nich to Dčko chybí tam protilátky proti štítné žláze. Přitom ty protilátky jsou důležité a tady svítí červeně. A to znamená, že ta štítná žláza strádá, protože je narušována vlastním imunitním systémem, to znamená autoimunitní reakci. A ta autoimunitní reakce neznamená nic jiného, než že máte propustné střevo. Takže neléčím štítnou žlázu náhradníma hormonama, kortikoidama, proto aby se potlačila ta autoimunitní reakce, ale zase jsem na křižovatce a zkoumám, co budu jíst proto, aby se mi zahojilo střevo. Ta sanace střeva trvá dlouho, pokud to už vypadá takhle, že ty protilátky jsou takhle výrazně zvýšené, tak ty díry v tom, ta propustnost střev je docela výrazná, takže tam může
to trvat čtvrt roku, půl roku, rok. Záleží na tom, tady je potřeba trpělivosti. A takhle vidíte, že těch faktorů bylo celkem dost, bylo jich třeba kolem 40. A každý ten faktor zapadá do nějaké mozaiky, takového celkového obrazu, který já v té hlavě mám. A když vy budete studovat, tak ho tam postupně zasadíte taky. Všechno má krásnou návaznost a logiku a můžete si vlastně hodně pomoci sami doma, dokud nebudete mít opravdu chronický, akutní nějaký stav, tak spousta věcí jde dělat preventivně. Tím, že si přečtete krevní rozbory, vyžádáte si od toho lékaře, když jdete kamkoliv, kde vám dělají krevní rozbor, vždycky si vzít. Protože třeba tu štítnou žlázu dělají většinou jenom na endokrinologii, praktický lékař ji dělat nechce, protože on vlastně neumí s těmi výsledky zacházet. Na endokrinologii ty výsledky vezmou a podle toho, co tam vidí, tak vám nasadí buď hormony, náhradní hormony štítní žlázy a případně kortikoidy nebo jinou léčbu, operace na uzlíky a já nevím, co ještě dál. No, každopádně jsou to nepříjemné věci a nechcete je zažívat. Takže to je asi tak všechno. A vlastně z toho vyplývá, z té mé zkušenosti, jak těch krevních rozborů už jsem viděla obrovské množství, tak vím, že lidem nejčastěji chybí B-komplex, všechny minerály velké, hořčík, draslík, někdy vápník, správná forma, bor, zinek, vitamin D, vitamin K, vitamin A, antioxidanty, jako je astaxantin, glutation, omega-3, probiotika, vláknina. Všechno toto nejčastěji chybí a to je taky to, co je v portfoliu HCI Vitality. Takže tam je potřeba, abyste se nezahltili. Čím vlastně začít? Tak je dobré si nechat udělat ty krevní testy. Postupně klidně můžete jít do té laboratoře i jako samoplátci. Můžete si ode mě vyžádat žádanku na krev, protože mám nějaké spolupracující laboratoře v České republice i na Slovensku, takže posílám takové návody, jak si vlastně nechat ty krevní testy udělat. A pak si vlastně můžete ty doplňky stravy kupovat cíleně a užívat je cíleně, tak, aby to mělo největší užitek pro vás, pro vaše tělo. A já tady vlastně bych ještě chtěla ukázat, že ty produkty HCI Vitality opravdu vybíráme tak, aby jsme je sami mohli užívat. Protože já je mám opravdu na stole u snídaně, vždycky rozdám kalíšky s jednotlivýma kapsličkama a jedeme různé kůry, tak teď jsem třeba u syna zjistila, že mu chybí vitamin D, i když jsem mu dávala přes zimu, přesto mu chybí, takže zase nandáme větší dávku. Pak třeba jód jsem zjistila, že chybí, tak zase dáme jód. A ostatní si jen tak údržba denní, lecitin, omega-3, magnézium před spaním a tak dále. Takže všechno toto my sami užíváme. Navíc chceme, aby v té kapsli bylo co nejúčinnější množství látky. To znamená, že ty kapsle nejsou podhodnocené. Vlastně s každou kapslí, kterou polikáte, tak polikáte maximum toho, co je povoleno na těmi evropskými zákony a máme čisté suroviny.